Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítám vás u regionálních zpráv z Klatovska a Šumavy. Minulou neděli jsme si připomněli 100 let od vzniku samostatné Československé republiky. Proto se v prvních příspěvcích podíváme na některá místa, kde se slavilo. Začneme v Železné Rudě. K tomuto výročí byla zasazena lípa i v Balkovech u Dolan. V Janovicích zaspívali sestry Havelkovi. Pak se vydáme na druhou bavorsko-českou burzu firem. V HIFI klubu proběhl pořad k 15. výročí České křesťanské akademie v Klatovech. Zavítáme také na koncert Davida Kolera. Na závěr vám ukážeme výlov hnačovského rybníka. A od středy si v magazínu shrneme letošní cyklozávod Pancířské stráně. Ve filmu Týdne můžete zhlédnout druhou část muzikálu Základní umělecké školy Klatovy Noc na Karlštejně. Neviděli jste tady někde ženskou? Neviděli jste tady ženskou? Pane Burkavi, já jsem ženo! Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vás pozveme na cyklozávod Pancířské stráně. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dalším hostem v limuzíně Anna K. Ahoj, dívejte se na očko Star a můžete se i zasoutěžit. O tenhle zájezd od Blue Stylu je to něco jako Ibiza, akorát že v Egyptě. Dívejte se. Ve filmu z archivu se v závěrečné části vydáme na dožickou traktoriádu v roce 2008. Zetor je z roku 1955 o objemu válců 2080 a dojel pouze v prvním kole s časem 3:54 na průběžném 9. místě. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.